dneska tam další bude, dneska zahrajeme My Movie. První vám ukážu nějaké, tady si vás posadíme, ukážu vám nějaké filmy od nějakých ostatních lidí. Tady dáme Vač, jo, Vač, dáme, dáme se koukat. Takže, no to jsem stihla, vidím tady na boku srdíčka. Lidem pro kameru. To nechápu reálně, ale Minvin, dobře, to nechápu, double tap to edit, dobře, double tap to edit, dělám, double tap to edit, nechápu, ale dobře, double tapuju, furt to nechápu v pohodě, to taky nechápu. So scary, yummy. Pojď. Já v některých, spíše ve všech, nechápu, co tam reálně děje. Ale nějak to je v pohodě, jo. Dobře, já se na pár podívám a pár dám srdíčka. No dobře, pohodě. Nevím, dáme tomu srdíčko. Ale kečup. To všechno, tamto červené, co jenom kečup, jo? Ať víte. To je kečup. To o tom se nebudem bavit, jo? To ta týpečka už potom šla domů, protože on to jako střechl, ne, že týpeče, no týpečka, že jakoby on už, ona už šla jakoby domů a nechal tam ještě jakoby, položil tam maso, které ubavila. Pojď, počkejte, jo, tady máme nějaký token, který si vezmám. Já jsem to popravdě hrála. A ne jednou. Takže jakoby, jen to chci ukázat na Oscary. I just want to have, nechápu, ale poje. Hele, takže už si dáme jakoby udělat vlastní mimi, jo. Dáme create. Takže, teďko, tady máte vždycky 3 sekundy na to. A máte nějaké počty. Takže si vezmu třeba z nějakého frienda, třeba si vezmu sebe. Jo. Proč ne? Třeba se můžeme roztáhnout, jo, to je v pohodě, to je v pohodě. Třeba nějak takhle. Tak nechci být. Tak ne, reálně se ani nevezmu. Ale dobře, já se mám osmu, už se vezmu, dobře, už jsem to vyjetla. Vezmu si, jedna tam týpečku. Dáme si MT. Dobré, já jsem si dát týpečku z toho. Tady dáme tu týpku, tady dáme frienda, jenom píše hello friend. A ano, klip tohle. Tady napíše he friend. OK. He friend. Friend. OK. A ještě se předem omluvím za chyby. Jo, protože tam budou anglické chyby, jo. Hi friend. Tomu se říká ulehčování práce. Dobro, ještě nechcem. Dobré, co bychom teď udělali? Dáme si tu picture. Tady jsem už jenom dobu třeba sdělala, jo. Co si dáme? Co si dáme? Takže poprvé, že tam máme tam Apple. Něco napadlo. Delete to. I have Apple. Tři tečky, OK. I have apple, I think clip, apple,
Apple, nevím, jestli Apple Phone píše dohromady, asi jo. Apple Phone, je to špatně, já to vím. Apple iPhone. Takže iPhone. Proč se píše Apple Phone? Počkejte, já nevím. Apple Phone. Let me see it. Dáme barvičku růžovou. Let me see it. Let me see it. To vymažem, delete. Teď já to udělám, to na to pustím, jo? To je na finále, jo? Nespím, na chvilku nemluvila, tak pojdem. Takže já to pustím. Dej si tam přidávaj zvuk, jo? Já tam když tak přidám. Hej friend, ahoj kamaráde, ahoj. I have apple, já mám jablko, tři tečky, Apple phone, let me see. Yeah, ale... Mobil od Apple, ukáž mi ho. Dobře, a jen taky plně, že já myslím, že máš Apple phone. Ach jo. No dobře, to pojím. Přidáme tam nějaké soundy a už se na to potom v celku podíváme. OK. Mám se tam spustit teďkom. Hi guys. Dobře, pojďte tím to publičnou, jo. No co vám to líbilo, ne, tak pojďte. Mně taky ne. Jej. Tak vám se kalhle, až to tam bude. Have to make a burger. No to musím dát srdíčko. A house. Let's go inside, pojďte rovnit. To je ketchup. Teď je to moje. A teď potom se mi ukáže, kolik jsem dostala srdíček. Hi guys. Už jste slyšel ten pohled. Jo, jen pak jsem mi dal srdíčko. To asi někdy dělá takhle tak. Dobře. No, vidím, dejte, tak tímto asi budeme končit, takže dejte like a odběr, abych nedočala další díl, už to nebudu chtět, dejte to aspoň 3 lajky, už jsem natočila další díl, jestli vám to líbilo, zase to možná na editu, dělejte ty, no, děkuji. Dejte like a odběr, pokud se další díl, jo, v pohodě. No, tady mi se ještě trošku pojedem tady tohle, jo, co tu je. Vůbec nic není, a v pohodě, jinak exit, vlastně, jak jsem tady zpátky. To je negořečný. No, v pohodě, takže jakoby... Čau. Čaute, mňaute. Jo, a hlavně jsme se dobře, jo.
Tak dejte like, odběr a čau. Já už nebudu zdržovat. Jo, takže čau. Furt netahuju.